Markéta a Mikeš. Odpolední pauza frekvence 1. Šest vědců rok zkoumalo v izolované stanici na nejvyšší havajské hoře Mauna Loa podmínky výpravy na rudou planetu. Na Zemi se vrátili po 365 dnech. To je rok, jestli se, ano. <laughs> jestli se nemýlím. A pobyt měl simulovat pobyt na Marsu. A o tom si budeme povídat s panem docentem Janem Kolářem, ředitelem České kosmické společnosti. Hezký den. Děkuji, dobrý den. Víte, dobrý co den. by mě zajímalo, o co vlastně v tom experimentu šlo? No, jak už bylo řečeno, šlo o to otestovat nebo vyzkoušet, jak by to vypadalo, když by člověk přistál na Marsu a měl by tam přežít, a jak by se mu tam líbilo nebo nelíbilo, jaké okolnosti na něj dolehnou, jak se s nimi vypořádat. Takže je to z toho důvodu, že lidstvo se nějak. Principiálně vždycky jede dopředu, tudíž cesta na Mars je ve výhledu, ale dost dobře zatím stále nevíme, co vlastně nás na té cestě čeká a jak se s tím vypořádat. A tohle je jeden malý výsek ze všech těch problémů, jak se dobře zabydlet na Marsu a jak se vypořádat hlavně s těmi stresovými situacemi, které tam na člověka budou čekat. U toho bych se s dovolením ráda ještě zastavila. Oni bydleli v takové kopulce, která byla poměrně malinká, na velmi ošklivém místě, kde byly samé šutry. Ven skoro nesměli. Ano. můžete nám to ještě víc přiblížit? Kolik měli toho prostoru životního, No tak popsala jste to docela hezky. Ano, kopulka, jako jurta si to můžeme představit, ale pravda o něco větší. Ono to mělo průměr asi 11 metrů, čili těch šest lidí v celku mělo k dispozici zhruba asi něco při kolem 110 čtverečních metrů. To je docela slušný byt, ale myslím si, že pro šesti členů rodinu to taky by někdy mohlo dělat potíže. No a navíc, když si tedy k tomu představíte, že v podstatě tam narážíte každý den na ty samé lidi, těch dnů je těch zmíněných 360 a vzhledem k tomu, že si let, kdy lezeme doma na nervy už během hodiny, tak si dovedu představit, že to není jednoduché. A to se známe tohle byli vzájemně cizí lidé? No tak oni nebyli úplně cizí, oni se samozřejmě prošli určitým výběrem, protože to nelze udělat tak, že na takovýhle experiment vezmete kohokoliv potkáte na ulici, je potřeba, aby přece jenom nějaké předpoklady měl. Navíc to byly lidi vědecky zaměření z toho důvodu, aby se jim mohl dát i nějaký úkol. Oni tam v podstatě se dobrovolně hlásili, Dneska už běží zase výzva pro další běh, takže kdo by měl zájem, mám šanci se přihlásit. Ale jednou z těch podmínek je, že řeknete, já tam chci jít, protože tam mám dobrý nápad, co bych tam zkoumal během těch třeba těch půl roku nebo roku. A takže to jsou lidi, kteří prošli tímhle výběrem, takže oni se mezi tím už poznali, takže měli k sobě i blízko. A navíc je důležité, aby se vyloučili a priori ty osoby, které by byly takzvaně problematické a které by mohly ten pobyt všem ostatním znepříjemnit. Takže těch šest lidí bydlelo, jak jsme říkali, v Boudičce, nebo jak jste to popsal? Jurtá. kopulka. V Kopulce. <laughs> téma je hezký. Tak šest lidí bydlí v Kopulce, hovoří spolu. Jak, jaké měly spojení se Zemí, myslím, s planetou Zemí, tedy v uvozovkách? No tak to se snažilo to, ta organizace udělat maximálně realisticky. A jak víme, Mars není za rohem, Mars je Během toho roku, v podstatě ve vzdálenosti, který, ne, která neumožňuje přímý kontakt. Standardní doba, po kterou letí signál, rádiový signál, který je, nese ten náš zkaz na ten Mars 20 minut. Takže oni i měli přesně takhle to simulované. Takže pokud chtěli komunikovat se zemí, to znamená s tím řídícím střediskem a komunikovat třeba i s rodinami prostřednictvím mailu, tak tam měli pevně nastavenou tuhle časovou odezvu. Takže když jste se zeptal, tak jste za 40 minut dostal odpověď. <tí> se mě zjívalo, tak teď mám všech dost, mám ponorku, chci ven. Ale ven můžu jenom na chvilku, jsem slyšela. A ve skafandru? Venku, ano, ven můžete jenom na chvilku, ve, ve chvilku tedy. Ta chvilka je limitovaná právě tím skafandrem, respektive možnostma. Protože, aby ta iluze byla co nejvíc reálná. Ale není, je to stále iluze, samozřejmě všichni věděli, že jsou na Zemi. Ale aby byla stoprocentně reálná, tak i jakékoliv opuštění bylo dopředu naplánováno a vyžadovalo to, že si museli vzít skafandr a pohybovat se venku ve skafandru a dělat tam zase nějakou smysluplnou činnost, ne? že by si sedli na kámen a koukali se kolem sebe. Takže tam třeba se zabývali hlavně geologickým výzkumem, dělali tam různé biologické testy, radiační testy a tak dále. Ještě mi řekněte, posílali jim ze země taky nějaké simulované, řekněme, třeba nehody. No, aby, aby se no určitě připravili. Tam jako, hlavní problém je největší nepřítel je nuda. Čili, když se dostane posádka do stavu toho, když se začnou její členové nudit, tak je to špatně, protože z toho se rekrutují potom hlavně ty potíže. Takže to je, no, to je úkol pro zemi pro organizátory a řídící středisko, aby tomuhle předcházeli. Takže jednak tam byly uměle vyvolávány situace, se kterými se museli najednou vyrovnat. Mm. Například jim vyhlásili radiační poplach, což znamenalo, oh, dejte že se tentokrát ne z atomového výbuchu, ale ze situace na slunci. že jo? Slunce je v podstatě velká atomová bomba. Takže když takováhle situace je, tak je potřeba všeho nechat a dělat opatření tak, aby se ta posádka dostala do úkrytu, což bylo zase simulováno tím, že museli všichni si v oblíc kafandry vyrazit ven a skovat se do nějaký jeskyňky která by je ochránila pod tím pomyslným zářením. Nebo jim nasimulovali to, že jim teda nasimulovali to reálně, jim vypadl elektrický proud. Čili jak zase v té situaci se budou chovat. Ale to byly ty simulované, ale tam taky byly vystaveny i jaksi nesimulovaným závadám, když jim třeba praskl potrubí kanalizační, jo? nebo to nebylo naplánováno, ale prostě materiál se Museli unavěl. to řešit? No, museli to řešit. Tam hmm. jaksi byla uh, uh, přísný zákaz jakékoliv komunikace. A i to zásobování, protože oni měli tedy uh, zásobování hlavně zvenku, byli i odkázáni na to, co si sami vypěstují. A ta zásobovací frekvence nebyla nijak veliká. Dostávali jídlo jednou za čtyři měsíce, vodu jednou za dva měsíce. A oni s tím museli vystačit. Takže mm -hmm. jestliže si všechno snědli v prvním měsíci, tak prostě pak jde, měli hlad. Říkají, měli no. <laughs> <laughs> je výborný. Ještě by mě zajímalo, Bylo to, tento experiment se konal na Havaji ten předtím tuším, že kde byli astronauté, tedy v uvozovkách, ty tam byly nějakých 520 dní, to bylo v Rusku. Proč se vybírají takovéto destinace? Mezi tím byl jeden podstatný rozdíl. Ten americký pokus, tenhle ten byl na Havaj, jak říkáte, čili tam byla ten, ta iluze a co se simulovalo, byl pobyt na Marsu. V tom ruském pokusu, ten trval těch zmíněných 520 dnů a tam se simuloval spíš ten let tam a zpátky. Protože uh -huh. ta doba Dopravy na Mars je díky konstelacím a způsobu, jak obíhají ty dvě planety, ne po každé stejná. A ta minimální doba, za kterou je možné se s našimi dnešními technickými prostředky tam dostat, je 8 měsíců. 8, 9 měsíců. Rychleji to prostě v tuhle chvíli nedokážeme. A tahle konstelace se ovšem. Ta netrvá věčně, takže vy se tam v určitou dobu roční můžete vystartovat, abyste se tam za těch 8 měsíců dostal. Ale pak buď to relativně rychle se zase budete vracet, abyste to chytil, anebo musíte počkat další rok a půl, abyste to zase mohl hmm. dostat zpátky. Takže ten ruský pokus měl tohle na zřeteli, a proto těch, ta doba těch 520 dnů, že to vzali tam pobyt a na zpátek. Ten pobyt teda taky nebyl nějak moc dlouhý, ale bylo to tak. Mm, mm. Tohle bylo spíš orientováno na ten vlastní pobyt tam. Pane docente, já se musím zeptat, proč zrovna na Mars? Když tam nic jako evidentně není. Šutr vpravo, šutr vlevo, kiosek nikde. <laughs> no, máte pravdu, ale když to takhle budete probírat, tak zjistíte, že nejlepší planeta je Země. <laughs> A ta, to Bez jsme smoru. dost ušetřili, protože další otázka je, jestli teď běží nějaký reálný projekt, který by připravoval lidstvo, aspoň vybrané jedince, opravdu na to, že by se tam podívali. Platí to někdo, běží to? Neběží. Jim, ne? Ne. V tuhle chvíli jsou to všechno tyhle aktivity, jako o které my tady dneska mluvíme, přípravou. Ověřením, co tak asi to bude dělat, ze snahou získat co nejvíc informací a poznatků teď, minimalizovat riziko, protože to riziko bude obrovský, stejně i když se poletí. A kdy to bude, je opravdu v těch hvězdách, protože já říkám, když se začalo mluvit o cestě na Mars, tak se mluvilo, a to bylo před těma 50 lety, že na Mars se poletí za 30 let. A ono je to pořád za těch 30 let. Takže v podstatě ten posun je minimální. Z nejrůznějších důvodů, o tom bychom mohli mluvit asi hodně dlouho, ale ne, není v tuto chvíli žádný konkrétní reálný projekt, který by řekl, na Mars poletí třeba v roce 2035. O tom se mluví, že by tak třeba mohla taková mise být. Nejsou žádné politická rozhodnutí, nejsou. Tudíž na to v tuhle chvíli nejsou žádné finance, které by, to, které by se na to vydali. Já bych měl ještě poslední otázku. Co ti lidé, v jakém jsou psychickém stavu? Ví se to? No už to, to je... opustí boudí. Po, toho... Ano, pokusy tohle toho typu jsou přesně a hlavně na člověka. Člověk je tam ten hlavní element, o který, o který jde. A právě to jeho složité psychické nitro se u těchto cest kosmických specificky vystavuje velkému stresu. A protože i do dneška, i o lidech tady na zemi, z toho psychické stránky, toho moc nevíme, pořád je to příliš komplikovaná oblast, do které nedokážeme proniknout, tak notabene za situace, která bude děsně složitá z psychického hlediska. Nemluvím teď o technických nážitostech. A proto se tedy dělají tyto pokusy a z nich se vyhotovují nějaké závěry týkající se toho, jak se má vybírat posádka z hlediska psychiky. Věkově, z hlediska struktury z pohlavní, jestli to mají být jenom ženy nebo jenom muži, nebo smíšená posádka, kolik mám být let, jaké má být povolání. A hlavně, jaká je jejich psychická odolnost. Čili to je výběr. Potom se na tom ale i ověřuje, jak se má organizovat ten nejlíp takový pobyt. Mají se ty lidi nechat jim trošku volnosti, nebo se jim má rozplánovat každá minuta, jakého typu by ten ta aktivita měla být. Měli by se víc koupat, nebo by se jim měla víc dát za úkol něco studovat. Čili to hmm. jsou všechno věci, které se u těchto experimentů ověřují. Pořád je to ale málo. Když si vezmete, jak je člověk složitá e, konstituce a vy vypustíte šest lidí do takového pokusu, tak jaký asi závěr z toho statistický můžete udělat, když u šesti lidí něco zjistíte a vy teď pořád nevíte z té masy, jak tedy ty lidi vybírat pořádně. Ale na druhé straně je třeba velice ocenit, že tyhle experimenty probíhají, protože jinak bychom nevěděli vůbec nic. A i mimochodem česká stopa se podepisuje na těchto těch experimentech, protože máme u nás vědce a výzkumníky, kteří se třeba podíleli na tom ruském experimentu právě z hlediska toho ohodnocení té psychické situace té posádky. Můžeme ještě těch šest lidí, co teď vypadlo z jurtičky, mluví spolu? <laughs> Oni, <laughs> oni spolu... Napilo, no, jestli si to chtějí doříct. Uh, je zajímavý, že když jsem četl jejich první prohlášení, protože samozřejmě tam čekali novináři a dělali s nimi rozhovory, tak někteří to odmítli úplně, řekli, že teďko nechtějí vůbec se s někým o tom bavit, že to musí nejdřív zažít. Takže si myslím, že si tam svoje užili. A ty, kteří se nějak projevovali, tak o komunikaci se svými s vůbec nemluvili. Mluvili o tom, že se těší, že se půjdou vykoupat, že půjdou do lesa na houby, že si budou hrát se psem, že se konečně taky osprchujou pořádně. To ano, ale o tomhle neříkal ani kdo ani slovo. Naším hostem byl ředitel České kosmické společnosti pan docent Jan Kolář. My vám moc děkujeme za návštěvu a budeme se někdy těšit. Ráda se s děkuji za pozvání.